Chcete prodat dům či byt rychle a výhodně? Vyhledáme vhodného klienta na odkup vaší nemovitosti. Můžu říct, že všechno teda splnili. Oni jsme se nemuseli starat, všechno bylo vyřízeno, veškeré papíry až do daňového přiznání a proběhlo to během 2 měsíců. Zajistíme přípravu a vyhotovení kupních smluv, vklad do katastru nemovitostí i úschovu a správu finančních prostředků. Při prodeji nemovitosti poskytujeme kompletní servis. Byli jsme velice spokojeni. Kdo peníze a čas chce ušetřit, volí RK23, spolehlivý partner ve světě realit.